Tady si asi připravit auto před ve 3 ráno, ve 4 ráno budeme vyjíždět, no. Do Prahy. No, pracovně, no. Je to na hovno, ale jo. Takže to úplně to. A se ptal, kdy přijedu, kvůli čemu? Kvůli tomu, jestli budu jít domů, nebo ještě něco jiného. No a pak to, a pak v úterý jedu zase pojedu do Prahy, myslím, ve středu, já už nevím. V úterý pojedu do Prahy večer a ještě nevím, jak to s ním bude, a ve středu letím jedu do Francie. Jedu. Já tady řídit nebudu, bude se točit za volantem a jedem dodávku na další závody. A to beru tak, že jako, tady jdeme ve Francii, ubytování zdarma, dovoz zdarma, hrálo zdarma. Víš co, se na většinu času prosadím někde, ale aspoň člověk to vyzkouší, se být ve Francii. Ne, to je v Polsku vlastně na závodech, to taky nejistu živu. Mám to jako dovolenou, ale neboj, měl by mi zbýt dost dní na Ameriku. Ještě jako čáště minimálně další dva nebo čtyři dny určitě jedeš se ženou, takže určitě dva, spíš ještě víc. Já mám nějakou ještě pojistku, jak mám G2A tu kartu, tak ještě v rámci toho myslím, že něco mám. Ale klidně, když mi to pojistíš na rok, tak to bude fajn, že to bude aspoň do té Litvy. Já nevím teda, jak se to pak stahuje, ale třeba by to mohlo kapnout. Jo. Jo, je to fajn tady. Vyhrál jsem třetí místo v motokárových závodech. Tady jsme byli na motokárách. Z 20 lidí jsem třetí, nebo 25. Ale jako musel jsem hodně, měl jsem hodně tvrdý lokty, ostrý lokty a musel jsem se probojovat. Mezinárodní večer, Francouzi a Španělé dělají nějaký pochutiny přivezli, tak sýry, víno, takže uvidíme, jak tam pojedeme nakonec. No. Jinak všechno jako zatím v pohodě, nic se nestalo, teda mně, že nic se nestalo. Tady tři polští valentýři se zastřelili na těch, no. Tady jsou písku třeba, tak co jsem měl se vybovat. Všichni jsou jenom odřený a nic vážného. Dvě letadla se potkali vrtulema na zemi. Takže tady byl tak zábava. Naštěstí nikomu se nestalo vážného. Zatím šokinej. Však je. Já vždycky. Taky, a to co jsi na jaký se přednášce? Na jaký jsi přednášce? Jo. Aha. OK, that's cool. Zní dobře. Ještě jsem chtěl říct, a nevím co. Sakra, já jsem na to zapomněl. Přednášku. Jo, no já jsem si právě, že jsem počítře, já jsem se dohodoval v práci, jestli do té konce pojedu nebo ne, protože prostě byli to lovit, takže nějak rabat. No, věšli pičoviny. Tak to bych si špatně, jenom se zádali, jo, je to takové. Rozprávalo to. Já jsem se půjde pustit, víš. Takže já jsem se mezi tím, ještě musím zavolat do Prahy, že jsi na příští týden rezervoval. Ale to mám jako stůl zdarma, jenom mají omezený počet míst, takže musím to si všichni dostat, tam může jistit. Na přednášku o fotografii, víš, od jednoho předního českého fotografa komerčního. Tak to jenom to odpískám. Tak to musím ještě dohodnout. No ale to mě zjistku mrzí. Takže to ano, ještě
a nevím, jestli to taky nejlepší, nebo ne. Jsem si říkal, že bych si od té půjčil větší obnost peněz, který bych ti pak splatil z té letu. Tady se na ní pojedu. To je třeba kolem zhruba 100 000. No. Přemýšlím, jestli si ho koupit před Amerikou a vzít ho do Ameriky, nebo ne. Ale uvidíme, co se rozhodně stane. Všechno si pořídit, jak to tam asi nefíte, nevím, ráno, který jenom ještě sčítám furt. Tak právě jsem si myslel, že když pojedu na tu, tak mi to takovou pomůže se rozhodnout. Jsi tam jako takový povtám na ty, co tam ještě potřebujeme na prodejně, jakoby největšího prodejce čeká. Koukám na videa, recenze a takže tak. Dobrý, tak jo, mamči. Měj se, užij si zbytek a což se to rozkončilo. A uvidíme se, až se uvidíme. Tak jo, pozdravuj Taničku, vaši blíž. Thank you.